Více pohybu, radosti ze života, méně emisí a pomoc rozvoji infrastruktury pro kola i pěší. To je tradiční celorepubliková výzva s názvem Do práce na kole. I v letošním roce se do ní zapojila řada královéhradeckých institucí, včetně magistrátu města Hradec Králové. Celorepubliková výzva Do práce na kole je v Hradci Králové velmi oblíbená. Na magistrátu se do ní letos připojilo 61 zaměstnanců, což je zase více než ty předešlé roky. Magistrát města Hradce Králové se do této výzvy připojuje vlastně už několik let, zhruba od roku 2014, jinak samotně ta výzva vlastně existuje zhruba 11 let. Město Hradec Králové je rájem pro cyklisty. Město v této oblasti opakovaně obsazuje nejvyšší příčky v nejrůznějších anketách. Hradec Králové v současné době disponuje zhruba 80 kilometry cyklistických komunikací. Východočeská metropole má schválen strategický dokument koncepce rozvoje cyklistické dopravy, který definuje jednotlivé cíle, konkrétní opatření a také aktuální úkoly. Tato koncepce teď v současné době je přetavována do plánu mobility, který se chystá, který vlastně teď už je ve své analytické části, a město dokončuje úpravy prostoru před zimním stadionem, jak všichni stihli zaregistrovat, což je velice oblíbené místo pro cyklisty. Zkvalitňují se tam cyklostezky a budou tam dokonce umístěny první sčítače cyklistů v Hradci Králové, na ně by měly navázat i další místa. A dál se samozřejmě plánují výstavby dalších cyklostezek, cyklotras jako z Hradce do Stěžer, z Hradce do Březhradu nebo také důležitá stezka podél ulice Jana Černého. Stranou nezůstanou ani další městské části, například Malšovice. Tam se chystají úpravy Malšovického nadjezdu, kde je ten prostor pro cyklisty velmi nebezpečný. Chystá se tam úprava komunikace, bude tam cyklopruh, cyklostezka, nové značení, takže určitě tohle je jedna z důležitých akcí, které se chystají. Město Hradec Králové se bude i v následujícím období zapojovat do nejrůznějších cyklistických akcí. Tou další bude v 3. zářijovém týdnu projekt s názvem Evropský týden mobility, který upozorňuje na neudržitelný nárůst individuální automobilové dopravy ve městech a inspiruje k možným jiným řešením.